Vítejte u dnešního videa. Spánková paralýza je děsivý stav, který nikdo neumí pořádně vysvětlit. Váš mozek je sice vzhůru, ale tělo stále spí. Nemůžete se pohnout, nemůžete mluvit. Nemůžete zkrátka nic, než přihlížet mnohdy i děsivým halucinacím, které při paralýze často lidé prožívají. Dneska si převyprávíme 5 skutečně děsivých příběhů o spánkové paralýze. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo. Děsivý Minotaurus. Alice Lang trpěla spánkovou paralýzou zejména v dětství. Stále se opakoval stejný sen. Probudím se ve své posteli uprostřed noci. Slyším, že je někdo v domě, jde nahoru po schodech. Nemůžu se hýbat. V tom uvidím na chodbě stín ve třelce. Je to Minotaurus, muž s bíčí hlavou. V ruce má nůž a cítím, že mě jde zabít. Vykřiknu hrůzou a díky tomu se najednou probudím. Na tom samém místě, v posteli, v bezpečí, cítím úlevu. Až na to, že vidím postavu stát ve dveřích mého pokoje a tentokrát nemůžu křičet. Čtvrté místo. Zlověstný šepot. Spánková paralýza přijde vždy, když spím až moc, začíná své vyprávění Amber Lyons. Většinou se pouze nemůže hýbat a brzy zase usne. Jeden zážitek se jí ale vryl pod kůži. Ležela jsem na boku a za zády najednou slyšela šepot, takové divné tiché štěbetání. Pak jsem cítila, že vedle mě někdo je a cítila jsem, že se pomalu sunul směrem ke mně. V domě jsem ale byla sama, měla jsem záchvat paniky, pohnout jsem se nemohla. Pak se mi podařilo vzbudit. Okamžitě jsem za sebe sáhla, ale nikdo tam nebyl. Třetí místo. Souboj s temnou silou. Paralýzu zažívám vždy, když usnu na zádech. Když to začne, nikdy nevím, jestli mám oči zavřené nebo otevřené. Vidím ale pokoj, ve kterém spím. A vlastně ještě něco. Na skříni vidím temného ducha, abstraktní černou postavu. Ta bytost pak pomalu sleze ze skříně, po zemi se blíží ke mně. Já chci křičet, ale nemůžu nic. Duch mě zavalí a cítím, jak se snaží dostat do mě. Jak se mi snaží proniknout do uší, do nosu, do úst. Nakonec mi zakřičí do tváře nelidským skřekem. Většinou se mi podaří zahýbat hlavou a probudím se sama ve stemnělém pokoji. Druhé místo. Mnoho hrozných věcí. Než jsem se naučil se spánkovou paralýzou vyrovnat, viděl jsem spoustu strašných věcí. Hororové filmy jsou nic oproti tomu, co jsem ve svých snech viděl. Byly to ty nejstrašnější věci, které si jen dokážete představit. A nyní se o některé z nich s vámi podělím. Malá holka stojí v rohu mého pokoje. Dívá se na mě. Bez varování vykřikne, utíká a začne mě škrtit. Dále se mi často zdá o velké tmavé postavě. Je to jakási lidská silueta, která se vynořila z nohou mé postele. Nedělá víceméně nic, jen na mě celou dobu zírá. Něco bouchá a škrábe na dveře mého pokoje. Na noc tyto dveře zamykám, protože se občas sami od sebe otevřou. Ale otevřou se jen ve snu. Když se zbudím, jsou zavřené.
Nejhorší je, když se pokoušíte bojovat nebo křičet o pomoc. Váš hlas není slyšet a vaše tělo na povely neodpovídá. Cítíte se bezmocně. Vím, musím s tím přestat a pokusit se zapomenout na tyto věci. První místo, prázdnota. Vědomně jsem se snažil protlačit hlavu skrz postel. Fungovalo to. Ale to, co jsem viděl, bylo nic. Myslím tím úplnou prázdnotu. Zkrátka nic. Ale mám takový pocit, že tam přeci jenom něco musí být. Někde trochu dál. Ještě dál. Nemám v tuto chvíli žádný strach. Nemůžu ovládat svoji zvědavost. Natahuji se tedy, co to jen jde. Cítím, že tam něco je. Ovšem, uvědomuji si, že to byla ohromná chyba. Moje noha sklouzla. Zbytek mého trupu také pomalu klouže dolů. Sklouzla i moje druhá ruka a padám. Padám dolů a uvědomuji si, že to, co tak neústavně hledám, není žádná fyzická věc. Byl to strach. Takový, který jsem ještě nikdy nezažil. Chtěl jsem to všechno nějak vrátit zpátky, ale už bylo pozdě. Snažím se ještě naposled vrátit zpět na postel. Nejde to. Je to zřejmě konec. Ovšem, v poslední vteřině mě něco chytlo za rameno a vrátilo zpět na postel. Cítil jsem jen cizí ruku, ale nikoho jsem neviděl. Vrátilo mě to zase do mého těla a mám obrovský pocit úlevy. Probouzím se. Děkujeme, že jste s námi byli až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. My se s vámi pro dnešek loučíme a vidíme se zase brzy u dalšího videa.